Ahoj, tady Michelle a v dnešním videu bych vás ráda vzala na spíše netradiční výlet do kašmírského údolí Sonamarg. Cesta trvá 3 hodiny a jste v podstatě konstantně obklopení vojenským konvojem. Doprava stojí a jede se opravdu pomalu a proto to taky dopadlo. Já dělala videa a manžel reálně celou cestu prospal. Ale měl to zasloužený, protože na našich cestách vždycky i pracuje a je i roztomilý. Netradiční je to hlavně proto, protože to je místo trošku odlehlé, ne úplně praktické a je to spíše, bych řekla, turistické místo pro Indy, než pro nás turisty zvenku. Jede se tam 3 hodiny, musíte si pronajmout auto, a jede se rychlostí 30-40, takže jsme cestu opravdu prospali, protože to bylo nervní a stále jste obklopení vojenským konvojem, protože konkrétně ten Srinagar je taková spíše neklidná zóna a vojáci jsou všude. No a potom, když jsme sem dorazili, po příjezdu zde bylo opravdu málo náznaku toho, že se nacházíme v turistické zóně. Byli jsme u vchodu Sonamargu, kde nám všichni chtěli vnutit koníka, na kterým pojedeme, že to není možný projít pěšky. Ale já jsem věděla, že jsem z Čech a že to dám a že to prostě musí být zvládnutelný i pěšky. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme pěšky. Vůbec jsme nevěděli kudy, nebyly žádné šipky pro chodce, takže jsme se prostě vydali tou uličkou, kudy chodí koně. Trošku jsme toho litovali na začátku, protože jsme šli hovínkama koňskýma, ale to jenom chvilku, protože jsme prostě našlápli na špatnou cestu, z které jsme potom pak sešli. Opravdu po asi, bych řekla, 20 minutách chůze nás obklopila úžasná, čistá, nedotčená příroda. Skoro žádní lidi kolem, občas nějaký nebo indická skupinka projela na těch konicích, ale my jsme pak z té cesty úplně sešli a vůbec jsme v podstatě potom už ty koně ani neviděli. A tady vidíte krásné výhledy. Jinak Sonamarg vlastně výjimečný tím, že se dojde až přímo k tomu ledovci. A to je hlavní atrakcí tohoto údolí. Pokud jste nadšenci přírody a chcete se vydat za ledovcem, tak tohle je to správné místo. Ale pro mě osobně tady hlavní, bych řekla, zážitkem byl kontakt s těmi místními lidmi. A musím říct, že za svůj celý život v Indii jsem neměla možnost se tak přiblížit životu indickým komunitám, konkrétně tady v severní části Indie v Kašmíru. Lidé jsou tady velmi jiní, než na co jsem zvyklá v oblasti té střední Indie, ala Dili, Punjab a Rajasthan. Je to zde velmi autentické, úplně odlehlé a opravdu člověk vypozoruje takový každodenní život těchto etnických menšin. V Kašmíru se nemluví hindsky, což byla pro mě trošku bariéra, protože hindsky mluvím a dorozumím se. Zde se mluví urdu, ale je tady i dialekt, jakýsi kašmírský dialekt. Bylo to opravdu krásné, lidi s vámi interagujou, nikdo po vás nechce žádné peníze, nikdo nežebrá, což bylo velmi sympatické a taky velká změna pro mě, protože v tom Dili je to velmi agresivní a lidé vás konstantně sledují a prosí od vás peníze. Čádu? Čádu? Šábu. Hi, Šábu. Těsně před cílem jsme narazili tady na malou roztomilou rodinku, která prodávala grilovanou kukuřici, která je mimochodem velmi typickým pouličním snackem v Indii, čili doporučuji koupit, vyzkoušet, ochutnat. Je to velmi bezpečné, prošlo to
ohněm. No a mezi tím jsme se kochali krásnými výhledy na ovečky, koně a kravičky. No a překvapilo nás, když už jsme se opravdu blížili k tomu konci, že začaly být upravené cestičky, viděli jsme spousta vodopádů a upravené cestičky znamená prosím toto, jo, takže ty mostíky, přes ty mostíky se muselo balancovat. Pro mě to byla hrozná tréma, protože nesnáším jakékoliv typy výšek, i když se jedná třeba jenom o půl metru, tak prostě já se bojím. Takže jsem byla taková ta blbá turistka. Každopádně všechno bylo bezpečný a všechno bylo OK. A to už byly takový znamení toho, že se blížíme k ty poslední stanici. Těšili jsme se, když jsme po těch 2 hodinách nebo 3 hodinách výšlapu viděli stany a že si dáme nějaké kafíčko. Bohužel jsme byli velmi zklamaní, když jsme zjistili, že ty stany jsou, neřekla bych, ani jakoby minimální. Nic se tam nedalo objednat, pouze instantní magi ze sáčku, takže ani moc jako čaj nebo kafe nebylo. Teď neříkám, že jsem to jakoby očekávala, jo, ale ty stany naznačovaly, že se bude jednat o nějaký pěkný občerstvení a to se moc teda nejednalo. Bylo to hodně drahý. Jeden takový magi talíř vyšel na přibližně 300 rupí, což je nějakých 70-80 korun a to je na indický poměry hodně drahý a to i vysvětluje, proč všechny stany byly takhle prázdný. Naše cesta se blíží ke konci a došlo nám, že to celé musíme dojít i zpátky. Ale to už se nám šlo trošku lépe, protože jsme věděli, do čeho jdeme. A šli jsme spíše z kopce, než do kopce. Věděli jsme, že nás ještě čeká minimálně 2,5 hodiny autem zpátky, takže jsme už věděli, že to určitě tu cestu prospíme, ale těšili jsme se na naši úžasnou večeři v luxusním houseboatu. V těchto houseboatech, prosím, se ubytovává i královská rodina, i jiné členové královských rodin z celého světa. Houseboaty, některé z nich jsou i 300 let staré a doporučuji si tento zážitek při vašem pobytu v Srinagaru v Kašmíru určitě vyzkoušet. Stojí to za to a je to neuvěřitelný zážitek být ubytovan uprostřed jezera a být obklopen horama. No a abyste samozřejmě viděli, jak takový houseboat vypadá zevnitř, tak jsem vám tady urychlila takovou, jak bych to řekla, houseboat tour, abyste si uměli takové ubytování představit. Jinak konkrétně tady ten houseboat servíruje v českým křišťálu, takže všechny skleničky, víno a džbány jsou právě z České republiky. Takže troška nostalgie a domoviny zde najdete taky. Jinak vše, co vidíte, je ručně vyřezávané. Nepoužívají se žádné elektrické stroje a jeden houseboat trvá 3 roky výroby. Vedlejší houseboat dělal pouze jednu jedinou zeď a na té zdi se pracovalo 6 měsíců.
takže si umíte představit asi, kolik práce a kolik uměleckého cítění je tady zapotřebí. A tady jsme právě v jednom z těch pokojů. Je to opravdu luxus. Bohužel je tma a není nic vidět, ale jsme opravdu na tom jezeře. Okno mi nešlo otevřít, takže to se moc v tom videu nepodařilo. My jsme byli ubytovaní v houseboatu vedle. Tady ten byl na nás trošku na moc vysoké úrovni. Tady bych vám chtěla ukázat, jak vypadá taková koupelna v houseboatu. Žádné šváby, prosím vás, tady nehrozí. Respektive samozřejmě záleží, jaký houseboat si vyberete, ale i v našem houseboatu, který si myslím, že byl takovej dobře nadprůměrný, ne úplně 5hvězdičkově luxusní, tak nic takového se nám nestalo. Můžete si zde pronajmout lodičku ráno a servírují vám snídaní na lodičce. A můžete proplouvat tím jezerem, který má také jeden plovoucí trh. A ten plovoucí trh, i přesto, že se tam samozřejmě prodávají i suvenýry, tak ale je velmi autentický a lidé tam opravdu na těch výrobcích pracují a tu výrobu můžete vidět přímo na vlastní oči. Těm, kteří se mnou zůstali až do konce videa, moc děkuju, doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak prosím, určitě dejte like anebo ptejte se, moc ráda se s vámi o Indii popovídám. Mějte se krásně, ahoj!